Tejbe vyvolávačově žlebu. Třicet sekund do zrození poskoků. Přitočení se mi lépe přemýšlí. Mám to. Zrodili se poskoci. Páni, motá se mi hlava. Hej ty, pojď si zatrsat. Aha. Roztočíme to. Nedívej tulipánům. Se zavřenýma očima toho uvidíš. Oprava. První prolíná kres. Očima toho uvidíš víc. Toho uvidíš víc. Oh.
jedna zvědavá. Nepřítel běsný. Jo, to chutnalo dost fialově. Spojenec byl překaženo. Oprava. Použijeme všechny barvy. Thank you.
očima toho uvidíš víc. Přátelský dvojzářez. Vaše věž byla zničena. Jo, to chutnalo dost fialově. Doporučuju poskakování. Povědomá. Fotka jedna zvědavá. Na
zavřenýma očima toho uvidíš víc. Nepřátelský dvojzářez. Vaše věž byla zničena. Překaženo. Váš tým zničil věž. Thank you.
Překaženo. Zavřenýma očima toho uvidíš. Vaše věž byla zničena. Ta veverka je mi nějak povědomá. Spojenec byl zabit. Nikdy se nedívej tulipánům do očí. Kopka jedna zvědavá. Nepřítel je nezastavení. Thank you.
Spojenec byl zabit. Jenom štěpec. Nepřítel byl zabit. Byl zabit. Jenom štěpec. Šum! Se zavřenýma očima toho uvidíš víc. Spojenec byl zabit. Thank you.
je nekompromisní. Spojenec byl zabit. Jo, to chutnalo dost fialově. Jenom štipec. Spojenec byl zabit. Váš inhibitor byl zničen. Se zavřenýma očima tady.